OK, takže zdravím všechny, jsem tady zase já, Kangi, a jsem u Pekaného mimozemštěna. Ne, jsem tady u prvního dílu z Shakes and Agent. A se ptáte, proč full screen? To je otázka. Nakažu se s hyperkem a můžu tam udělat i video. Proč to mám? Proč mám full screen? Vždycky, jak já si to chci nějak hodit na ty svoje, jak to chci mít, tak když půjdu vyšší, tak se mi to začne posouvat, dobře. Až mám také divné bugy přitom už. A my zkusíme tohle podzemí. Pojď. Jako vím, že ho nedám, protože teď jsem dal podzemí, takže co víc bych si přál. Tak tohle podzemí. Tak. Arenku jsem dával. Co chodí podzemí? Není ju? Tak ve 4. Tak ve 4 ukám, co chodí válku. A my jdeme na můj druhý, už je tady už víc. Tak je střih. Skočí tu. Pozor. No a my jsme na druhém účtu, na který zas tak moc nechodím, ale při těch LP. Já si ty postavy teďka budu expit, budu mít víc do LP. Vidíš, že jsem začal na to. Že moc dávno to není. No to, tady jsem teď dlouho negotou, že to je dnešní bitva. Jednu ráno myslím. No, projeli jsme to tak jako tak. Koukneme do zbrojíky. No to, koukli jsme se. Tady z těch bugů. Cože? Vybírá když jsme tady, tak ho otočíme. Furt na mě otočí, pomsta bude sladká. Hej, Judith, dík za goldy. Vydrž. Hej, teša toho moc, tyjo. Neuděláme, nebo si zapnu to přes Explorera, budu to dělat přes Explorera, můžu se najít věci. Kostlivec, to tež, taktéž, mám brůžka, taktéž nemůžu dát. Vidíte, že u něho zase taková, no! Goldík je, máme, jojo, no tak já si to hodím na Explorer a budu zpět. Kurník se nebudu postavit. Tak, chvilku čekajte. Jo, a říkal jsem, že do těch LPC není, a lepší. Myslíš mi šíko, kdybych měl být. V čoráku. Síla 2, síla 10. No takže budu si do těch postav asi teď mi tady budu koukat na báček a budu něco říkat. No takže do těch postav si budu chtít brát no aspoň 5 postav. I když budu 10, 11, 3, 2, ale těch postav chce být fakt dost na to LP. Protože to ani nemůžu dát jako let's play. To bude takový přivítání. Takový přivítací díl. Já hned asi potom uvidíme, protože dneska má přijet rodina, takže nevím. Zkusím hned natočit další LP. Hned zaregistruju si tak. No. 2 postavy, jo. Takže to je takovej
No, prostě je to takový unikací díl. A chtěl jsem vám oznámit, jak to bude, až někdy měl vycházet. Záleží, jak bude čas, takže měl by vycházet. Jo, v pondělí, pátek, sobota by měl vycházet. No, takže já se s vámi loučím a čau.